Milé ženy, pojďte s námi rozkvést v sebe. Pojďte s námi vytvořit kruh, na který budeme ještě dlouho vzpomínat. Kruh, ve kterém se dotkneme svých hlubin, ve kterém se dotkneme toho, co pro nás znamená, když se cítíme, že uvnitř sebe sama kveteme, co nám to přináší za emoce, co nám to přináší za pocity, jak to cítíme ve svém těle. Jestli jsme v tom ještě někde zaseknuté, jestli nám třeba vůbec nejde rozkvétat v sobě, dotkneme se toho, co to může způsobovat, dotkneme se zároveň i toho, jak to pro nás funguje, jak funguje svět uvnitř nás a kolem nás, když sami v sobě kveteme. A propojíme se taky s naší malou vnitřní holčičkou, která nás vezme do času, kdy ještě cítila, že sama v sobě kvete, že je plně součástí božství a že v tom svém životě si může tvořit všechno, co potřebuje. K tomu, aby se cítila šťastná, blažená, naplněná, ve spojení. Užijeme si nádherný den tady u nás v východočeské Chocni. Půjdeme se společně projít, zameditujeme si možná i na louce, uděláme si spolu prostě krásný čas, necháme se vést tím okamžikem a my se na vás společně s Nakýrí už moc, moc těšíme a těšíme se i na sebe, na to, jak se společně propojíme, jak si ten čas uděláme krásný, vyživující, nádherný holčičí ženský, jak si dopřejeme i nějakou lahůdku, nějakou mňamku a jak se to celé pro nás poskládá tak, že na konci budeme sedět v úplném blaženém tichu a radosti z toho, že jsme si ten čas pro sebe dovolili prožít a že jsme si na něj vytvořili ten prostor. Takže pojďte s námi rozkvést v sobě a zjistit, co to pro vás třeba znamená. Poznat nové ženy, nebo o trošku líp poznat sebe sama, a nebo jen tak spočinout a být v tom krásném, léčivém, harmonizujícím poli, které se už teď pro nás tvoří a které pro nás bude nádherně pracovat i na místě samém, až my budeme třeba odpočívat, nebo si jen tak povídat, nebo jen tak ležet, a nebo tančit. Mějte se krásně a já se moc těším na všechny ženy, se kterými se setkáme, a se kterými se uvidíme třeba úplně poprvé, ale i na ty, se kterými se už známe a nemáme třeba tolik příležitostí k tomu se během roku vidět. A na to bude i právě tenhle ten kouzelný čas, aby jsme se propojili, aby jsme se právě propojili i v těch našich talentech, darech, esencích a aby jsme si to spolu prostě udělali hezký. Mějte krásné dny a ať je vám v nich krásně naplněny a lehce. Těším se, Dea.